Fata Morgana v botanické zahradě je plná nádherných motýlů. Každý den jich z dovezených kukel vylézá na svět stovky a každý je ojedinělý ve své kráse a z jejich barev až oči přecházejí. Výstava motýlů patří mezi ty nejtradičnější v botanické zahradě a návštěvníci o ní mají i největší zájem. Výstava je zaměřená zejména na tropické motýly. Letos jich bude k vidění okolo 80 druhů, s tím, že velké množství jsme i obměnili. Ten základ ovšem zůstává, protože motýlí farma ve Stratfordu nad Avonou, odkud motýly objednáváme, tak sotva dostačuje našim požadavkům. První kukly z motýlí farmy ve Stratfordu nad Avonou dorazily už 21. března a téměř okamžitě se z nich začaly líhnout barevné exponáty. Postupně tu bude vystaveno 5400 kukel, ze kterých se vyklubají barevní krasavci. V průběhu výstavy ve skleníku Fata Morgana bude k vidění celkem 80 druhů motýlů. Teď momentálně je tam přes 40 druhů, protože oni, někteří ty motýly chodí ve směsi a my to podle těch kukel vždycky úplně nepoznáme. A my musíme čekat, až se ten motýl vylíhne, aby jsme věděli, co to vlastně vůbec je. Křehká motýlí krása bude ve skleníku Fata Morgana k vidění do 20. května. Otevřeno je denně kromě pondělí od 9 do 18 hodin.